Hráli jsme se Všestradama a prohráli jsme 1-0. Bojovali na 110%, jsem na ně pyšnej, ale máme velký problém a to je střílení brany. Kulisa úplně překvapila, vyprodáno, pernamentky došly, takže bylo to přesně tu úroveň, jakou jsme si představovali a která nám snad pomůže pak i dál v dalších zápasech. Budeme hrát s FBC Dobré, které v předchozím zápase porazilo Jičín 4-1. Tak uvidíme, zkusíme překvapit, abychom vyhráli konečně. Budeme do nich na 200%. Tak dobrý, trenér, se daří. Díky. My jsme hráli s FC Dobré a myslím si, že to nebyl tak špatný zápas, holky to odmakaly a já jsem spokojená, vždycky to může být lepší. Prolomili jsme konečně tu síť a dali jsme nějaký góly, takže jsme rozhodně spokojení, ale vždycky budeme se snažit zlepšovat. Tak nejdřív jsme byli nervózní, ale myslím si, že jak nás hnali, tak to bylo jenom výborný a moc jsme si to užili. Hrajeme 16. prosince, už se těšíme. Jak se vám daří? Děkujeme.